Hele, Lano, Rable, můžeš se pověsit. Jo, to je ta páska, že jo? Mhm. Ne, pásku nepotřebuju na čutoru, že jo? Já mám už čutoru, potřebuješ láhev a potřebuješ plechovku. Já jsem právě našel, že jo, schnilou láhev vody, tak jsem ji vyčistil pilulema, co jsem našel tam v lékárně. Nestihl jsem to, no. Ježiš, takových zombí. Ale tady je světlo, ale nemáme generátor. Generátor je tam na začátku. Jo? Jo. Ale musí to být takový ten, co můžeš sebrat a postavit sám, ne? Ten, co už je ve světě. To je ta žlutá popelnice, že jo? No jasně. No, tady jsou, tu má to sít, Tome. Tak to zasáď. Já už nemám místo. Já taky ne. Hele, tady je generátor, no, další. Já mám plechovku, takže ještě potřebuju tu. To bych chtěl zase začít nějak kraftit ty bedny. Teď právě jsem, že musíme tady udělat základní přežitky po přežiští. Tady je generátor. Počkej, hele, s tím něco půjde. Hlavně to položit někam, kde to bude nějak výhodný, že? Já mám perfektní místo pro základnu, hele, to ještě uvidíš, člověče. Takže už nebudeme na farmě. Tak na farmě už jsme byli. Aha, to jsou broky. Pojmeš to jako druhou sérii, nebo prostě pokračování? No, se jako druhou. Škoda, ale protože tady můžeš vylíz nahoru, víš, a tam se na tebe nedostane žádný zombert. Až na to, že v rámci místa to tady je hodně malý, teda. Tak jako jsme tři, hele, kolik místa můžou tři lidi potřebovat? Ne, teď to je v pohodě, ty máš i postele normálně. Jo, až na to, že ty postele nefungují. Ty máš problémy. Samozřejmě, proto hrubu chcípnu. Proč? To jestli nevím. Hlady nebo žízní, tak jako není problém, hele. Mám žízeň, ale nebudu pít z tvojí lahve. Bohu, že jsi do ní nachcel nebo nafusel. Tak já ti dám krabičku s džusem, ta je zavřená. Jo, tak mi tady hoď dolů. Prej to nejde hodit dolů, hele, prej to položím pod sebe. Já zkusím jít na kraj, ale tak, abych nespadnul. Nejde to. On ji nechá nahoře. By bylo vymakaný, kdyby se to spadlo dolů a rozprsklo se. Hele, Vipre. Dobrý džus. Ne, nemlaď mě tou sekirou. Mám tady poslední náboj, ale. Mám tady poslední náboj, jak mě neser. On mě chtěl zavraždit. On na mě vytáhl sekiru. Jsem si tebe chtěl udělat politika. Nikdo nemá revolver, co? Já mám revolver. Jo, tak tady máš munici. Pojď sem. Tady. Já se schovám tady navrch. Chceš ty broky teda nebo nechceš? No chci broky, to si piš. Rabo se nám někam schovává. Já se schovám tady navrch toho modrýho a kdyby se něco dělal, tak mě krejte, za chvilku budu zpátky. On šel na hajzl. Vipre, tak jsme sami, co mu provedeme. Zajmeme ho a pověsíme za kole do průvanu. Máme průvan? Jo. Pamatuj si, jak se dělal ten blbej oheň, čověče, já mám totiž 4 syrový masa. A potřebujeme prkna, že jo? Ty vole, ty jsi genius. A šutr. A všechno. Nemáme krumpáč. Hmm. No tak budeme muset hold zasadit bordel, no, tady. Já vím, že si můžeš postavit takovou zahrádku, jako takový záhonek, a můžeš do toho zasadit ten jako tu kukuřici a tak, a on ti to potom roste 4x rychlejc. To je nějaká novinka pro mě trošku. No to spíš jenom jsme na to tehdy nepřišli. Mm. Takže víš co, sebrat nějaký to schnílý jídlo, rozkraftit to na semínka a zasadit to tady někde venku. Tom, to je navigace. Ne, běžím tady jen tebe se sekerou, víš co. Ale víš co, musíme najít nejdřív nějaký to žrádlo taky. Ten se tam na nás vykašlal, ten si myslí, že apokalypsa si pro něj nepřijde nahoru. Tak když tak vytáhni čutoru, až se napijem. No. Víš, že bychom si tady udělali takovou mini zahrádku, protože co nám hold zbývá momentálně. Jo, tady je fakt generátor, ty jsi nelhal, výjimečně. Jo, bohužel. Bohužel, ano, bohužel tam je generátor. Tady je kára. Když, tady je blbý, že tady není nádrž. Benzínem. Na benzín. Bez benzínu. To bude tady někde za rohem, ne? Není tady v tom městě právě.
Tak jako ještě furt můžeme někam ještě přesunout, že jo? Tak třeba... ono by stačilo mít jenom, že jo, bednu plnou kanistru a potom budeš v pohodě, že jo? Můžeš vždycky jenom vzít auto, dojet je doplnit někam a máš to. Nebo můžeme na vojenskou základnu na střechu hangáru se tam jako udělat. To by bylo kurevsky stylový. Tak okay, jsem tu. Nazdar, o nic se nepřišel. Jo, to je dobře. My tady právě řešíme, víš co, jak tady budeme schánět benzín v tomhle městě, tak Viper navrhnul, že bychom mohli na vojenskou základnu a ubytovat se tam na střeše. Ale fakt jako, žijeme tam pár žebříků a jako je to v pohodě. Problém je, že ty zombíci to zničí ty žebříky. A víš, jak je udělat? No. No tak kdyby zničil jenom ten spodní, tak že jo, můžeš mít dole bedničku plnou spodních žebříků. Jo, to je ono. Při nejhorším. Já máš tu kantýnu. Pablo, se nepotřebuje napít? 25 asi nepotřebuji zatím. Já mám 31 a stejně se napiju, hele. Dobře, tak já jdu s tebou. Ještě teda najít nějakou dal... Či... No. Každý bychom měli mít teda aspoň jednu plechovku, no. Jedna tam ještě byla někde, ale. Vzali jste ji někdo? Teda jako plechovku mám, no. Ale ne, lahev na vodu. Ty dva džusíky jsme vypli, že jo? Jo. Já mám 21 broků, mám nějakou munici do pistole. Má někdo pistoli tady? Já mám klasickou kolta. Mám tu vodu. Jo. Ty používáš kolta, že jo, Rabla? Jo, mám ho u sebe. Tak na, já mám spoustu broků. Počkej, já na to nemám už místo. Aha, tak já ti to budu nosit, a kdybys chtěl, tak si řekni. Budu muset zatím tak. Já jsem kouzelný Clint Eastwood, takže mám jen Magnum. Jo, takhle. No, ale tak to máš ten stříbrný Magnum, to není ono, to chce víc co. Klasický, s dřevěnou tou a černý. Tak jako můžeme dát sugestce panu autorovi hry, že jo? Ten pan autor hry se na tebe vysere. Ale nevím, jak chceme být apokalyptický Clint Eastwood. Půjdeme omrknout tu základnu. Jo? Jestli s tím teda někdo tady nemá problém. Hele, počkej, tady je zahradkářství, tady můžeme vzít to, tady můžeme vzít bordel na zasazení. Když už jsme tady. Potáto a tomáto. Rabo, máš hrači v reálu potáto nebo tomáto? Jsi rajčatový nebo bramborový chlapík? Asi bramborový, nejsem za strojek. Kdyby hrál co jsem vtěžil za hrdou. Měl bys být. Musíš mít daný standardy. Víš co, rajčata nikdy. A nikdy by tě mučili prostě. Mám tady basebalovou pálku. Jo, to jsem tam viděl, no ale to je jako k čemu, víš co. Tady máme pěkný bordel v té zahrádce. Jestli někdo uvidíte krumpáč, jo, tak by jako nebylo špatný jako dát vědět. Protože jestli na ten blbej oheň potřebujeme šutry, no tak to teda bude vtipný. Já jako vím, kde jsou šutry, jo, ale nevím, kde je krumpáč. Tak pojedem do té základny a projedem to, ne, trošku? No jasně, no. Ale víš co, nemusí tam nutně být. Tak jako nebude tam krumpáč, ale je naší výbava, že jo, se potřebujeme. Tak aspoň trošku lepší zbraně, no. Nepřejď se! Aha, Matrix. Málem zomřel. Rablon si zahrává se životem. Řekni mu něco. Jsem ti za jízdy naplnil kanist. Nádrž. Přibylo tam, jo? Tak aspoň... Na no. Že se to na chvilku seklo, pak to nevám skočilo. Tak. Aspoň tam můžeme doplnit růžomobil. Tam je most? No tak můžeme mrknout i na most. Proč ne? Ať už ten Eberes funguje, ať už ten Eberes funguje. To by bylo pěkný, no. Nebo aspoň APCčko mít. Dobré, že tady musíme nějak zničit tunu aut, aby se zvýšila pravděpodobnost, že se respawne to APCčko, jo, takže... To sčet v oficiální Prima Guide za 24€ na Steamu, ne? Jo. Roble, jestli furt nemáš oblečení, tak tady nějaký je. Už mám dobrý. Už spořídil, jo? Ono to jenom není poznat, protože je žlutý a šedý. Jo, když jsem ti dával ty kalhoty vlastně. Já furt prostě rebel nahej, jo. Teď je žlutej. Morfujeme. Tě bodnu do obliče. Tak. Ne tebe, Viper. Teď kdyby se ten Abrams proti nám rozjel. Tak já zeskočím do té sanitky. Nebo co to je, hasičák?
pěkná sanitka. Sanitky většinou bývají 20 metrů dlouhý. Už jdu Abramsu, tu. Jež Abrams tohle nedělá. Víš co, já ti tu radost nebudu ani kazit, jedeš v Abramsu, Viper, dobře. Když chceš jet v Abramsu, tak si jeď v Abramsu. Jako bylo tady nějaký schnilý jídlo zase, jo, takže jako víš co. A to se vyplatí. Je tady další džusík. Je tady golfová hůlno a tím to končí, takže. Takže toliko k tomuhle. K čemu je ten dřevěný štít? To máš prostě na to, ne, jako součást ploti. Ploti? Oplocení. Jo. Oplocení se snažíš říct. Slova těžká. A jo, hustý, to jsem nevěděl, no tak to využijeme. To se využije. Na svém singlovém serveru. Tak tam už mám jako oplocení. Robla, sleduj, on hrál bez nás. On to není kamarád. O nás bez nás, no. O nás Abruš, bez nás. A Bruš prej má autůčko, no, takže pozdrav pán Bůh. Takže UPC 2.0, no. Co jsi ptal, jo? Jo. Co jsi takhle vyzvídáš? To není slušný. Že není slušný se holky ptát na cokoliv. Ale musíš prostě mlčet a držet hubu. A to milujou. To mě naučil internet. Ten pravíčko říkáš, jo. Počkej, tak... Hele, počkej, to jsou doktorský kalhoty, to se mě měli říct, já mám ten doktorský top. I když to bych měl dát asi Rablovi spíš. Rablo, chceš být doktor? Jo, to není špatný nápad. Tak pojď, cvičneme se. Já jsem Batman, Když ty seš takový náš ten medic. Ty jo, kalhoty Viper můžeš rozcraftit asi, protože já mám svoje, já mám hezčí. Armádní tloušťku tě mám rozcraftit, jo? Fetix, jo? Rablo, potřebuji tričko, nebo ty jsi neměl? Dropnul jsem tam. Já ho nevidím. Teď mám Rablo sejmu. Já tady vidím jenom dvě kalhoty. Viper, ty jsi rozcraftil to zasraný triko. Já u sebe ještě mám jedno, jak to tady. Aha, to by se hodilo. Já už mám plný inventář, už mám asi od hodně dlouhý cesty. Já taky s tím zápasím, no. Říkám, musíme na armádní základnu, tam bude minimálně 20 špinavců, tam bude minimálně. Smyšici, jo? Hm. Je paráda. Tut. Jen růžová tu může být. Tudli. Boj. On se tam udusí, díky nám. Jo. Tak počkej, parkneme to tady, já tady zasadím nějaký to jídlo, kdybychom se tady teda chtěli náhodou zabydlet, abych měl víc místa. A čekejte na mě. Vy jste schopný mě zdrhnout. Kurva. To dopadlo málem hodně špatně. Pamatujete si ještě, co dělali který bobule? Ne, to bude sranda. Všechny bobule stojí za hovno. Našel jsem zelený. Zabijte někdo ten zombert. Chce někdo čeknout? Ne. To si píš, že ne? Takže náš vrchní medic. Jo, tak tyhle ty byly v pořádku. Nedalo ti to radiaci na stovku nebo tak něco? Ne, zelený jsou v pořádku. Dobrý vědět. Stejně si to zapamatujeme do příště. A stejně brzo vypadne z auta, ale... Čekaj, já si dávám transfúzi. Tady už mu trčí nohy, ale z auta, takže zombifikuje. Ty, kolik ten zatracený bloodbag healuje? Hele, ten tě dá na stovku. Ať máš kolik chceš, tak tě dá na stovku. Měl jsem 30 a mám stovku. Takže těch to chce najít víc, no, ale mám pocit, že budu asi vzácený. Ten jsme předtím nikdy neměli, že ne? To je spíš nový nějaký ten... Možný, že nový. Nový full tool. Full. Rozhodně to tak vypadá zatím. Jste hezky, nechceš to nahovat rovnou přímo do stěny? Já jsem to jenom chtěl zhasnout ještě, víš co? Četříme životní energii. Jak nedostatek energie, člověče? Můj chlapík není energetický. Tak vybral si dobrý cíl, no. Co priority, co? No právě, no. Ale pojďte mě tady pomoct trošku. Ne. Já se musím zbavit tohle bordelu. Víš, zabarikádovat jednu stranu, ať to je když tak bezpečný z tý druhý potom. Zvládáš? Jo, už poslední. Tak. A všech tohle toho sekerou musí bolet. To si piš. A máme tady další kanistr. Kdyby náhodou.
Jo, ten se bude hodit. Warrior, warrior. A mám supresor. Craftsman. Na Sekiro. No vidíš, my potřebujeme craftsmana jedničku na něco, že jo? Na bedny, myslím. A na všechno právě, v podstatě. Aha. Tak kdo na to bude šetřit? Já už ho mám. A? On cheatuje rabla. Mám tady tu... Bipod. Bipod. Jo. Tady asi to... IPCčko, jak jste mluvili, možná. Je to zelené... Kurva, ono tam fakt je IPCčko, Viper. Čiže tak musí, počkejte, nezničte toho, já musím se ho vyfotit. Já důvodně. Já se ho musím vyfotit. Musím si udělat selfie. Ježiš, to mě, co tam děláš? Podpis, no, jo, chtěj. To by mě taky zajímalo. To jsou subscribeři, říkáš, jo? Tak ujde, to se k ním nechovám teda moc hezky. To by můj kanál neměl světlou budoucnost. To je těch 40 dislikeů. Tak jsem se o ně postaral právě. Tady čínský bodláky, to je úžasná věc. Skoro čínský bodláky. Co je, tak dá se to pamatovat, to už tenču dvojky. Rasista zasranej. To tam házal hezky jako na nohy. Ty tam byci se fakt tím zabijou. Ve věži jsi byl rablev tamtý? Jo, tý, od který teďka jdu jsem byl. Byl vlastně... tam jenom jeden zaměřovač. My vlastně potřebujeme tu pajku, že jo? Na no to... právě, no, na to je PCčko. Mě tak sedete všichni, vole. Musíš dostat rabla, zrovna najít rozbitý. Jo, rable, nemůžeš najít nějaký nový? Špíno. Je treble sech. Schopnej najít tej PCčko není. Bys potřeboval ještě tu doktorskou čapku, rable. To je co? Já nevím. Tak zrcátko. Jak jsi chtěl vždycky v TF-ku. A jak Wolfovi pak dropli 3 ty zrcátka. Už ti tu zničili, jak jsi tu posadil, jak tě zachránila před tím ta barikáda, tak už je zničená. Já jsem doufal, že to tam dám takticky, že nám to pomůže. No tak říkám, zachránila tě před jedním. No ale tak jako, no před ránou možná. Před jedním úhozem. Bloodbag, nice. Tak ten šetři. Ty jsou hodně kvalitní. On to řídí. Proč si nemůžu dát dvojnožku na brok? Já můžu. Já můžu. Ničej to. Tak je zabité. Tak. Já si můžu dát dvojnožku na brokovnici. Na upilovanou brokovnici. To je úžasný. Já jsem čekal, i vertikální sračku si tam můžu dát. A nikde mi nevymluví, že tahle hra je prostě geniální tady v těch věcech. Mně se strašně líbí, jak je v tomhle nelimitují, no. Tak počkej, nějaký bordel tady mám, ale. Jak jsme na tom s jídlem? Já mám 4 syrový srance. A mám bramburky. Mám, jak jsme přijeli toho jelena. Ale jídlo mám 39%. Já mám 75, já budu už brzo potřebovat něco. Něco syrovýho asi, jak tak koukám. Tak rychle, hele, naplníme ty kanistry a střihneme si to tady do městečka. Já si vím, kde je to nový. Jo, yeah, ok. V tamtý věži vzadu jsme byli? Já jsem v jedný byl. Pomrkneš to, Viper? Jo. Aha, ne, v tamtý jsem nebyl, takže tam ještě někdo. Wow, optika, 6x dokonce. Kaj, rable. Díky. Jsem si uvědomil, že mám ještě ty potato chips. Nebo tomato chips. Tak, já nám doplním káru. Hej, to bylo vtipný, kdyby ti přidali vodu, kdy potřebuješ. Ale nepřijde. A jako tak je to slaný, že jo, takže... Právě. Nebo co já vím, jaký jsou kanadský bramburky. Co tam dějí za uchylárny. Taktický magnum. Bramburky z přichutí javorovýho syrupu. Taktický magnum, nikdy jste životě nic takového neviděli, musíte se podívat. Jo, fakt. Chci se hádat, kdo má taktičtější zbraň. Jo, chceš? Ještě nějaký keci, Viper? Jo, víš, jak to byly bez zubu. Rable, viděl jsi moji zbraň? Viděl. A viděl jsi teďka po upgradeu? Aha, tak to ještě ne. Co, upilovaná brokovnice? To je pitomý. Počkej. Tak. Jo, už jedu, čeče, klid. Co, čtvrtýho místa můžeš koukat dopředu.
Jo, můžeš, no, ale je to takový, tak jako pitomně docela. Třetího to tak dobře nejde. Se tam přihazujte za jízdy, ty vole, vás se zatkne policista. Ili vás se zatkne. Hele. No, tam nevědu nahoru. Vědu? Jedeš, neboj. To je růžový auto, to bude všechno. A růžový prase. Se proto ale musíme vrátit taky. Proto už se nevrátím, jak to tak vidím. Podle toho, jak nám utíká tenhle šmejt. Musím mít lepší pneumatiku. Když on je rychlejší! Hele, teď nabereme momentum. Jo, ale když ho teďka dostaneš do vody, tak ho můžeš umlátit. Mhm, no, on se sekne. On se sekne. Jenom, víš co, nedostal tam to auto zase. Tak ho někdo běžtou... A? Dobrý, neboj. Tak ho někdo běžtou umlátit. Kde? Zdrhnu. Kurva. Já předu Vipera, ty vole. Dobrý, auto stojí. On no, fakt zdrhnul, že jo? Ale někam úplně... Jo, tam v dálce. Asi. Ne. Jo. A to jsem měl zrovna i ty dobrý broky na to. Jsem měl slugy. Slimáky. Půjdu do toho Waffenhausu. Tak nic. No, tady to je to nový městečko, no. Waffenhaus. Ano. Tak pojď, Rablíčku. Rabla, šel bys do Waffelhausu? Rabla, wafle nebo palačinky? Tak jak je, mi to je jedno, sorry. Kruci, to bude všechno jedno, čeče. Wafle nebo exekuce? Exekuce. Je mu to jedno. Ty vypadáš jako nějaký kněz, Vipere. Ale ti říkám, že jsem... Jako nějaký reverend. To mě záda. Zase? Tentokrát tady nemám lepitel. Říkám, že jsem z Bioshock Infinite normálně. Nejseš, jsi reverend. To je retard. To taky kurva, víš co, to se jako s tebou nebudu hádat. Ano. Kurva, já umřu, Tomík umře. Tomík, že? Já mám ten bloodbag. Dobrý, 70%, jenom víš co, po mně šel Zomberta a najednou jsem se seknul a nemohl jsem nic dělat, no tak to nebylo ideální. Oh shit, dobře. Takhle bychom měli. To bylo těsný. Tady je... Viper, co používá za zásobníky ta tvoje puška? Protože tady nahoře je NATO klip. Na to no. Tady je Grouse Bottom a ty máš to, ne, už máš něco jiného. Taky. Jo, tady máme dokonce kolony zelenáře. Rabla, je za tebou! Díky. Wow. Je. Doufám, že jsem nestřelil tebe. Ne, naštěstí ne. Já teďka mi padám jako osvícený Irhele. Ale fakt, že jo, ty vole, já jsem se ti hodlal to vyvrátit, ale ne, ty fakt vypadáš, nemám nic, sorry. Tomíku, co tady děláš asi? No to zabij mě, pak se do nich bojím látit. Chcipni. Kolik broků? Málo broků, 2 broky. Jestli najdete broky, nezlobil bych se. Hele, má někdo ještě nějaký špatný batok? Protože tady je ten lepší. Já mám ten nejlepší. Dobře. A je tady slanina. Vemu, to já nemůžu, já jenom brokolice. Ty jednou umřeš. Já už jsem zase na těch 76. A ona je syrová. Aha. A tak jako víš co, při nejhorším pořád můžeš, jenom dostaneš infekci, no. Pokud na to máš nějaký protiprášky, tak jako se to dá, no, ale... Víš co, hlavně už, že to je zasranej 5. džusík, nebo kolikátej jsem našel. Se koukni na benzínku, tam by měli mít předražený bramburky, nebo tak něco. Pitlík za 85 korun. Auto tu je, který není rozbitý, ale má hezkou barvu. Já jsem koukal. Musím měl vzít sebou. Blowtorch. Nepotřebujem to Blow na ten job. PC. A? Potřebujem, no, aby jsme to opravili. Kde jsem já? A, měl si pravdu, fakt to jsou bramburky. Já jsem zasraný genius, víš? Jestli se někdo chce hádat úplně. Viper, chceš tu dvojnožku nebo to držátko na tu pušku? Já chci mít úplně taktickou pušku, no, takže... Máš tady pojď něco? Pojď tady ke mně, no já mám právě 2 věci dokonce, ne, já ti můžu dát... Ne, pojďte ke mně první, ať si někdo... Dobře, tak jdeme kamerou. Protože místo ten blowtorch a tady je taky ten travel pack. To mě nevím, jak chci tohle. To jsou bombony. Všech to nechte takticky mu Irovi. Pojď na benzínku, Viper. Tady máš tyhle hovadiny, vyber si. Co, a jsou tady ty lepší batohy, no? Teda dobrý skilly. Survival, protože potom ti to jídlo přibývá pomalejc. Ten už jsem vymaxnul. Tak endurance. Jo, ok.
Já jsem dal první level Warrior a potom a ten jsem není byl, špatný. Potom jsem už byl schopný headshot one kill. Warrior není tak, rozhodně špatný. Když už teďka zabijem, tak asi nepotřebuju další. Takže budu to endurance. Jsi ten bepod sundal, nebo jsi to tady zas našel? Ne, já jsem ho sundával. Já jsem si tam totiž dal baterku, já jsem našel baterku. To tady nabijem po jednom broku. Kurva, to je zomber tu, ty vole. Hej, to na travel packu, to je děsivý normálně. Jako ty zomberti jsou docela děsivý, rabloutač! Rablák si právě neumřel, nevím. Protože mám tu katanu, ne? Nemám ponětí. Ale jako i tak, jich tam bylo tolik. Já jsem měl plnej ten abar. Pro stamina, aha. Takže jsem mohl... Jo, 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 tak pak jo. Power attack. To je vlastně na ránu, ne? Jo, do hlavy 100%. Tak pak jo, no. Torč a páska, ne? Že udělají nějak to... Podvěsnou to. Ne, headlight, headlamp, tak něco. Potřeba s nějakou tu, kterou si můžeš dát na tu helmu. Tohle je nový město teda? To je nový, no. Velký. Au, kurva, pix. Chce někdo bajonet? Já nemám místo. Dobře, no, tak když nechceš bajonet, tak já ti ho nebudu dávat. A máš na zbraň nebo jenom na kudlu? Ne, právě ten, co jde dát na zbraň. No to možná bych se podíval, jak by to fungovalo. Což by asi jenom na efekt, ne? Protože to je nějaký ne, ti můžeš normálně bodat. A můžeš to používat jako melee zbraň potom na tvý dlouhý zbraň. Vypadá to teda jako nějaký klíč, kterým očrobováváš pneumatiky na autě, no ale... A člověk si nemůže hold vybírat v téhle době. To jako doba je těžká. Časy jsou zlý. A jak to teda přepnu do mělý režimu? Myslím, že Fkem bodáš. Nebodej do mě, si jo, ale. Jo, bodám Fkem, no. No, no, no. Aj, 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 aj. Jo, tohle město je docela velký, no. Stick. Všude tady samý bordel. Tu na travel packu. To je spousta oblčení. A je tady další jídlo, jestli někdo nutně potřebuje. I nutně už ne, ale 60, no, furt jako až se vrátíme tam do toho přístavu, tak já mám 58, no právě. Až se vrátíme potom do toho přístavu, tak tam bude vyrostlý nějaký jídlo, že jo, při nejhorším, takže se můžeme, když bude někdo umírat, rychle vrátit a jít to sklidit, no. Tady u mě rabla. Tak když máš skoro stejně jako já, tak to asi vám ty. Okej. Okay. Chtělo by to teda nějakou tu lahev napětí. Já mám čutoru. Já myslím jako lahev, vyloženě jako lahev. Jo. Na další čutoru, jo. Že jako plechovku mám a prostě tady lahev najednou prostě nikde nic. Neumři. To tady nám tu svítí stylově červeně. Jak dobrý je immunity z těch skillů? To jsem nikdy snad neměl. Tak já zkouším první pek. A tak předpokládám, že to bude, že jo, taky prostě jenom, že bereš mín damage ze všeho. A máš větší HPčka. Vyloženě. Jde to nad stovku, nebo jak to funguje potom, nebo ne, prostě ne. Jenom ti to ubírá míň? Ubírá míň, no. Já jsem měl prostě všechno a pak najednou jsem se nachomitnul do nějaký velký hordy a všechno šlo do prdele. Prostě už jsem měl skoro plný jako ten skill 3. Málem jsi měl achievement už, jo? Ok, mám pic a máš po prdeli. To pak trošku demotivuje v dalším hraní. No. Jo, to věřím. Jako, to je zajímavý, on ty zásobníky z té zbraně zahodí jenom když jsou prázdny. Ono tě to jako vyloženě ne to, nesebere všechno, ale prostě už než se nabereš všechno, tak... Já vím, no, on to potom měnil, no, na to se stěžoval tady kolega Barney, že se mu nelíbilo, že to bere úplně všechno. Ale tady bere to. Zombert! Jsem si na něj pěkně posvítil.